Krásný den, milí diváci. Vítejte u pokračování rozhovoru s Veronikou Wildovou, o který jste si vy sami napsali. Ahoj Veru, já tě tady vítám. Ahoj, děkuji moc krát za opětovné pozvání. Odkud vysíláš, jestli se můžu zeptat? A teď aktuálně vysílám z Ubudu, což je město na ostrově Bali, kde je hlavní duchovní centrum. A já jsem teda dneska přijela, je to tady úplně, úplně epesní, jako to nejvíc jsem z toho úplně uvařená. My jsme v minulém rozhovoru divákům slíbili ještě nějaké odpovědi na otázky, ale ještě předtím, než se na to vrhneme, máš nějaké novinky z tvé cesty? Já teď nevím, kdy jsme natáčeli, kdy bylo natáčení toho rozhovoru, protože on vyšel někdy na počátku roku, tuším, a překvapil mě obrovský ohlas českých diváků, českých a slovenských na ten rozhovor. Bylo to pro mě neuvěřitelný, takže jsem, chvilku mi trvalo, než jsem se vlastně s tím, řekla bych, než jsem začala odpovídat tak, aby to odpovídalo té velikosti, která se najednou dostavila. Najednou jsem měla pocit, že prostě to je o darech duše a typech duší a tak se mluví ve velkém. Takže to se změnilo a ptala jsem se pak svých průvodců a stvořitele, co bych mohla přinášet dál a i na základě toho rozhovoru a toho, co mi lidi psali, prostě se trošku proměnil směr, kterým teďka vedu svoje další programy, takže toto se změnilo, nevím, jak moc to můžu teďka zmiňovat, ale prostě rozhodně mi to hodně dalo, tak. To máme radost. A zažila jsi nějaký zvláštní zážitek na tvé cestě, kde teďka jsi? Ano, já jsem včera jsem přiletěla na Bali, ale předtím jsem byla 3 týdny na Filipínách a pro mě osobně jsou Filipíny takovým místem, který spojuje hodně. Je tam velké množství bytostí světla, jsou tam různě v minerálech, ve stromech, v lagunách, ale jsou takový neprobuzený. Na to, že to místo opravdu nese odkaz Lemurie a těch dávných civilizací, můžete tam cítit to, jak to místo je vlastně duchovně napojený na Plejády a tak dále, tak ta současnost, ti lidi tam žijou úplně jinak, než by si člověk asi představoval, když do takového místa přijede. A myslím si, že nejvíc tomu odpovídalo jeden den. Já jsem se tam vypravila na takový menší ostrovek, který se jmenuje Sikihor a je to ostrov čarodějnic a šamanů. A tam jsem si zkusila vyjet do hor na skutru k místnímu šamanovi a ptala jsem se ho, jestli ví něco o Lemurii nebo a jinak neuměl moc anglicky, takže jeho dcera překládala, což by nevadilo, ale vlastně moc nepochopil, co po něm chci. Takže ti lidé jsou tam spjatí s přírodou, to jo, jako s duchy a se starou medicínou, ale to, co já jsem si tam přišla navnímat, to vlastně v té současné tam populaci jako se neodráží. A třeba byla jsem tam u obrovského starého stromu, kterýmu oni říkali, že je začarovaný strom, Enchanted Tree, a měl opravdu těžkou energii. Jakože jsem fakt na málo místech na Filipínách jsem zažila tak těžkou energii a to jsem byla opravdu třeba v blízkosti slamů nebo míst, kde opravdu ty lidi jako nemají nic a mají tam těžké energie. Tak ale tady u toho stromu to bylo opravdu, jak kdyby ho začarovalo prostě 10 čarodějnic naraz a já jsem si s ním chvilku povídala jako ve světelném jazyce a ta energie, která z něj šla, byla opravdu těžká a mně se pak zdály ještě dodatečně nějaký čarodějnický sny. A myslím si, že tady ten moment byl klíčový k tomu, že já jsem ty Filipíny vlastně projela ze severu na jih, ono je to několik tisíc ostrovů, takže v podstatě člověk nemá šanci to projet všechno, ale pár těch ostrovů snažila jsem se opravdu obsáhnout co největší rozpětí a měla jsem pocit, že tím, jak jsem šla od těch horních ostrovů, které jsou takový víc turistický a víc ta energie tam taková lehčí, až po ten Sikihor, který je na jihu, kde ta energie, ono se říká, že
je ten ostrov skoro neskažený, že jako panenský, ale ta energie tam pro mě teda byla opravdu nejtěžší ze všech těch Filipín, ze všech těch ostrovů. A já jsem měla pocit, že tady tím zážitkem, tou těžkou energií vlastně byl dokončený nějaký můj osobní kontrakt s těma Filipínama. A že i to, co se mi tam vyvolalo minule, což byly vzpomínky na lidanské války, tak tím bylo v podstatě jak kdyby ukončeno, dořešeno. A já to píšu i v příběhu o Elory, který u vás vychází, a teďka jsem dopisovala další kapitoly, že je to mimochodem jedna z věcí, co se nám dějou jako plošně, že ti lidé, kteří se rozpomínají do svých hvězdných vzpomínek a do svých galaktických, do příběhů z těch galaxií, prostě ze kterých přišli, tak že tady ukončujeme nebo jako proměňujeme, upgradeujeme tady v té rovině to, co se nám tam stalo, a učíme si z toho brát ty kapacity. A každý to ukončení znamená jako obnovení našich kapacit. Takže já jsem měla pocit, že tím, že jsem si tam prožila to těžký, tak jak kdyby se něco vlastně odšpuntovalo. A teďka, když jsem doletěla na Bali, tak mám pocit obrovský úlevy a odlehčení energie a takový jako takového neúsilí, opravdu toho neúsilí, o kterém se mluví, když se spojujeme v meditaci s božstvím nebo svědomím ten, no, tak tady mám pocit, že opravdu ta energie je taková lehoučká a radostná, a to pro mě třeba byl takový velký zážitek teďka na té cestě, a fakt jsem z toho prostě nadšená. No. Já teď myslím na ten strom, kdo ho uškru, proč, ale jaký to má víno. No, já jsem se ho ptala a oni tam dlouho, tak, vytečka, vozovky dole. Ty Filipíny měly takový dynamický vývoj. Oni tam měli 400 let Španěly, potom tam měli japonskou okupaci a pak je osvobodila Amerika po druhé světové válce. A ta Amerika tam přinesla už rovnou tu moderní kulturu. Takže oni, jim nám v podstatě chybí takovej, jako řekla bych, kulturní vývoj od jejich samotného, od toho kmenového společenství a soužití, protože by se sami tak nějak jako vyvíjeli, že by se zachovali nějakou kulturu. V podstatě je to spíš mix těch národností a těch vlivů, co tam byly. A já si myslím, že ten strom na tom ostrově Sikihor, tím, že jsem tam jako četla hodně tu historii toho Sikihoru, je odrazem toho, jak ty lidi smýšleli o tom, co se jim dělo. Že nevím, jestli si to šli vyříkat do přírody, nebo jestli se snažili se tam očistit od nějakých svých kladeb, nebo si mysleli, že jsou prokletý, proto jim tam chodí pořád nějaký nájezdníci. Ale vlastně měla jsem pocit, že ten strom má v sobě nasáklou energii nevědomí těch lidí, kteří se k němu přišli nějakým způsobem jako očistit, nebo s ním přišli řešit to, co se jim děje. A já jsem se s ním jako bavila, jestli už si to přeje pustit. A on si to jako částečně přál pustit, ale ještě to bylo jako, že na to není úplně ready. A bydlelo v něm prostě, já jsem měla pocit, že to byly tisíce entit. Takže já jsem si ptala, hej, jako chcete už ke zdroji, a tady prostě můžeme vás jako dostat ke zdroji, budete to mít jednoduchý. A oni říkali, ne, dobrý, my se tady chceme jako zůstat. Děkujeme pěkně, my tady prostě máme tu úlohu, že držíme tu úroveň vědomí, a dokud prostě to ty lidi tam nějak jako nepromění si sami za sebe, tak prostě tam budem. No, takže tak, tolik. Kápu. Veru, my jsme minule slíbili odpovědi na otázky. Cítíš se na to odpovídat, nebo se něco změnilo? Cítím. Já si myslím, že ty odpovědi jsou vlastně jednoduchý, co se týká kroku, jako návodu, který si člověk stáhne, když si koupí ledničku, tak prostě to většinou obsahuje tak tři kroky, v podstatě všechno to, co jsi zmínila, ale ten prožitek, to, že si člověk opravdu na to musí trvat, že tomu jde naproti a že jeho světlo je mocnější než jeho strach, to je jako cesta už každého z nás a každý ji má tak složitou, jak prostě si sám, nechci říct, naplánuje nebo zvolí, ale tak nějak, jak je to pro něj, no, vhodné. A klidně odpovím na cokoliv.
A samozřejmě záleží na divácích, jak to pojmou. Takže otázka číslo jedna. Otázka číslo jedna je, jak otevřít dary duše. Ano. Tak. Jak to říct stručně? Tím, že to je vaše duše, vážení diváci, vážení posluchači, tak vy máte každý svoje unikátní klíče k tomu, abyste ty dary otevřeli. Vaše duše na vás nikdy nemluví jazykem, kterýmu by bylo těžko porozumět. Obvykle ta energie, skrze kterou se vaše duše s váma spojuje, je velice přirozená. Je to taková hravá, někdy až dětská energie, je to energie důvěry, radosti, expanze. A každý z vás máte svůj klíč k tomu, abyste si ty dary otevřeli. A obvykle to nějak souvisí s tím, co vám dělá radost, co vás naplňuje duchovně, kde cítíte, že kdybyste fakt jako si mohli říct o cokoliv, tak tohle byste šli dělat. A samozřejmě to neznamená, že to ve vás nevyvolává jako nějaký nepohodlí nebo třeba pochybnosti, nebo tak obvykle ty naše největší dary, typu třeba pro mě aktivování světelného jazyka, tak to není něco, co by vaše hlava hnedka na začátku schválila a řekla, jo, super, to je jaký nakoupit do sámošky, to ti dělá, tady úplně v pohodě, nemám s tím žádný problém. Většinou ta hlava k tomu má milion komentářů, jako proč je to blbost, že proč zrovna vy byste něco takového měli dělat a že vám za to nikdo nebude platit a tak dále. A tady to je potřeba, ten proces toho otvírání opravdu vede skrze naše vlastní jako stíny, sabotéry, pochyby skrze naši vlastní energii, která nás jako se snaží udržet v bezpečí. Takže ty dary duše, ptejte se určitě, základní otázka, co je pro mě ta úplně nejvyšší pravdivost, ta nejvyšší autenticita. Někdo může říct, hele, ale pro někoho je nejvíc autentický válet se celý den u televize a třeba jo, ale myslím si, že diváci, kteří se dívají, tak pro vás bude důležitý ta otázka, hele, kde se cítím nejvíc pravdivě sám sebou. A ono se to na začátku může jevit jako takový semínko, taková jiskra a teprve, když to následujete, tak se to začíná rozvíjet, protože tím, jak vy začínáte věřit té své jiskře, tak ona jak kdyby začíná kvést a růst, až se potom z toho stane nějaký ten rozvinutý dar. A dost často, to mi teda teďka říkají z hůry, dost často ty naše největší dary souvisejí s naším největším, s tou darmou, kterou procházíme během toho života. To znamená, jestli jsme měli nějaký problémy se vztahama, se sexualitou, s penězma, prostě něco se nám stalo tak, že nás to opravdu zasáhlo a my jsme to museli překonat a museli jsme vyvinout úsilí, aby jsme to téma nějak zvládli. Většinou v tomhle tkví jeden z našich největších darů, jak my můžeme přispět ostatním. A bývá to samozřejmě to, kde si klademe ty největší pochybnosti, jakože jak já bych mohla někomu pomáhat ve vztazích, když sama prostě 20 let řeším prostě nějaké tady věci. A většinou je to právě o tom, že tím, jak nás ten vesmír vyzývá k tomu, aby jsme na tom pracovali, aby jsme šli do sebe a posouvali se, tak o to větším přínosem pak v té oblasti můžeme být ostatním. Krásný. Děkuji. Jak s těmi dary potom pracovat? No. Myslím si, že s těmi dary ta práce samotná už je potom o kombinaci našeho zdravého rozumu a našeho dovolení. A já teď nevím, jak moc do vesmíru to můžu jako vzít. Ale my si kolikrát myslíme, že aby jsme uplatňovali dary duše, aby jsme je fakt následovali, tak se musíme nějak zříct analytického rozumu třeba, nebo našeho těla, nebo že prostě je to nějaký svět oddělený od toho, kdo jsme my teď a tady. Ale naopak ten prostor duše zahrnuje nás celý a spíš jako povzbuzuje ty
to naše pozemské, to úplně 3D já, o kterém si myslíme, že to fakt rozhodně nemá s duší nic společného, tak duše naopak jako říká, hele, to je všechno součástí, to je, to všechno potřebujeme, to všechno chceme, to prostě všechno používáme. A třeba tam jde o nějakou kultivaci, to znamená, že když má někdo dar duše obchodování a jsou tady takový duše, který prostě si v minulých životech zcestovali Dálný východ a prostě tam si nasosali, jaký to je obchodovat s různýma kulturama a v různých jazycích a teďka to milujou a říkají si, jo, ale když jako obchodování to jako nezní úplně dušově, jo, ale přitom ta duše si říká, yes, já prostě chci jako propojovat různé kultury, národy a obchodovat a směňovat, když to je prostě, to je tady větší radost. A ono by se mohlo zdát, že to je velice pozemský z nějakého úhlu pohledu, ale ta duše naopak kolikrát potřebuje náš rozum, naši analytiku, naše konkrétní 3D kroky, činy a naše 3D nastavení, aby se ten dar jako propsal v té vaší přirozenosti. Takže je to fakt jedno s druhým, je to takový vyvíjející se manželství mezi tím tělem a tou duší. A teďka ta duše vám tam třeba pošle, ono to ve výsledku je jedno a to samý, jo, ale v naší hlavě to vypadá odděleně. Takže ta duše vám tam pošle třeba inspiraci, hele, tak já bych chtěla dělat andělský sezení. A tělo tam řekne, a teď pracuješ na poště, a teď na to nemáš, a teď to je hovadina, a teď prostě já... A teďka ta duše řekne, hele, a co vlastně děláš jako nejradši? A to tělo... No, tak jako asi nejradši prostě píšu. Fakt mi to jde dobře prostě s písmenkama, ráda píšu příběhy, pohádky. Asi by mě fakt bavilo třeba dělat andělský jako dopisy nebo něco takového. A teď ta duše říká, no super, super, prostě pojďme dělat andělský dopisy. A teď to tělo, ne, ne, prostě to nebudu dělat. To je prostě spousta strachu a kdo to bude číst, tak kdo si to koupí. A teďka už záleží na tom člověku, jestli si řekne, dobře, věřím tomu strachu, věřím tomu, že tam nemám jít, věřím tomu, že mám zůstat na té poště prostě a radši se tam ani nebudu koukat. A je to všechno možné, jako můžete prostě zůstat tam, kde jste a nikdo, není tady žádný bůh, který by říkal, no ježišmarja, prostě. Ani ta duše to pak ve výsledku neřekne. Ale když už se ptáte na to, jak to uplatnit, tak kolikrát jste vyzýváni k tomu uplatnit celého sebe, prostě všechno, co jste se naučili, všechno, čím jste si v životě prošli, co byla třeba i vaše největší bolest, co jste museli překonat. Ta duše říká, hele, jo, dobrý, to je všechno ten materiál, to chceme, pojď prostě použít to, jak to můžeš použít jako palivo nebo odrazový můstek pro to, aby ty tvoje dary tady v té realitě kvetly. Jo, jo, to můžu potvrdit taky osobní zkušenosti, tam mám... S těma strachama. Takže to byly dary duše. A teď se nám nabízí otázka, jak aktivovat světelný jazyk duše. V čem je rozdíl vlastně? Ten světelný jazyk je komunikační kanál? No, ten světelný jazyk je frekvence čisté lásky, vyjádřená různými způsoby. A teďka vaše duše mu rozumí, vaše vyšší já prostě ví, o co jde. Pro tělo je to náročný, zejména na začátku, to nějak jako uchopit, porozumět tomu, přestat se toho bát, protože už samotné používání nebo poslouchání s vaším DNA nebo s těma buňkama dělá takový jako, ježiš, tady je ještě nějaký světlo, tady je ještě nějaký boží svět, který prostě třeba neznám, nebo je mi to cizí, nebo je to úplně něco jiného, než ten přežívací mod, ve kterým jsem každý den, celý den. A teďka tam může být chvilku takový jako období, který může trvat týden, měsíc, několik let, kdy my si nacítíme tu rovinu světelného jazyka, ale ještě se nám vlastně do ní nechce pouštět, že bychom jako sami si řekli, hele, já to pak můžu sama za sebe dělat, nebo mluvit, nebo znakovat, nebo prostě tím zpívat, nebo tak. Vždycky je tam nějaké mezidobí toho probouzení. A ta duše v podstatě, když si to představíme jako frekvence, asi je to nejjednodušší. Frekvence, prostě roviny energií, které nějak vibrujou. Tak ten světelný jazyk, dejme tomu,
je něco, co nás automaticky spojuje s domovem, protože to vibruje na podobné frekvenci jako ten domov, ty duše. Takže já třeba když řeknu Siakuasta Yarakiyamata Sakiyatua Sakiyata, tak já v tu chvíli jsem napojená na domov a vůbec nad tím nepřemýšlím, jestli to zní nějak divně nebo nějak. A vaše duše tomu rozumí, třeba to není ten samý dialekt, jako byste použili vy, kdybyste mluvili se daným jazykem, ale na úrovni těch frekvencí, jako je to to samý. Takže já třeba, když pak jdu za těma stromama a minerálama a tak a začnu na ně mluvit se daným jazykem, tak oni taky mají na výběr. Buď to si řeknou, a jo, dobrý, to znám, já jsem tady duše, prostě bytost a jdu s tebou kecat a bude to sranda. A nebo taky občas mi ten strom řekne, hele, s tím na mě nechoď, já na to tady nejsem ještě zvědavý, jo, já si tady prostě budu žít ve svým stromovém jako světě a nechci se probouzet, děkuji pěkně. Takže asi tak, a teďka já si myslím, že s tím světelným jazykem jsou ještě je mnohem víc možností, které třeba ani nevidíme zatím, nebo neznáme, nebo já ještě třeba neznám, ale naposledy, já nevím, jestli jsem to už minule nezmiňovala, že světelný jazyk mi vlastně pomohl naladit se na říši minerálů a vy diváci, kteří pracujete s krystalama, tak samozřejmě budete říkat, no jasně, to je přeci jasný, ale pro mě to byla obrovská novinka, že jsem si prostě dala třeba kámen na druhou čakru a zeptala jsem se ho, hele, jak vnímáš peníze? Nebo můžeš mi ukázat frekvenci peněz z tvýho úhlu pohledu? A ten kámen mi ukázal vlastně takový internet nebo hromadu tisíce jako světelných paprsků, skrze který je spojený s ostatníma kamenama. A pro ně jsou peníze frekvence jako užívání si, taková jako až, řekněme, orgazmická energie, taková energie tvoření toho, že ty peníze jsou taky jako frekvence. Je to něco, co nám pomáhá tvořit, co nám pomáhá naše nápady vzít a opravdu je do té reality hodit a mít s tím jako srandu a zábavu. A z úhlu pohledu těch krystalů, my bychom si řekli, že krystaly jakože duchovní, no tak ty samozřejmě budou preferovat, aby jsme žili bez peněz, jo, a tak dále, ale naopak jako ten krystal říká, no jasně, no řekni si o peníze, je sranda, prostě budem cestovat, ale prča prostě a vezmi nás sebou na výlet a tak dále. A ten světelný jazyk si myslím, že je takovej fakt. Za prvý je to určitý vyjádření toho, kdo jsme ve své podstatě, ale je to i to, co nás spojuje jak se světelnou mřížkou země, tak i jako s podstatou těch ostatních bytostí. Jestli to říkám tak smysluplně, tak. Určitě. A ještě poslední otázka za mě. Jak komunikovat s duší a s různými bytostmi? No. Tak to je otázka sama pro sebe. já přemýšlím, jak to říct, co nejjednodušeji. My se většinou nacházíme na různých úrovních toho, jak moc jsme ochotní naslouchat. A když jsme na začátku, tak většinou ten úplně první krok je dostat se do ticha. Protože když žijeme v takovém tom světě, že posloucháme řeči vlastního stresu, řeči vlastní hlavy, komentáře, soudy, tak to není nic jako špatného, ale tady v tom jako hluku se naslouchá špatně. Prostě nejsnadněji se stavují informace přes otevřené srdce a ať už dostáváte informace skrze jako jasnovidění, jasnoslyšení nebo prostě na tělo, jako máte nějaký pocity v těle, nějaký vjemy, tak vždycky se to nejsnadněji překládá přes otevřené srdce. A to srdce se otevírá nejsnadněji, když se opravdu dostaneme do klidu a stišení a do takové důvěry v to, že jsme opravdu napojeni na to nejvyšší a nejčistší. A mě třeba hodně pomáhá si před každým sezením poprosit o nejvyšší pravdivost a jako ze všech možných modliteb, které můžete používat, já třeba používám, prosím, o spojení s nejvyšší pravdivostí stvořitele všeho, co jest. A pak se jako utiším a opravdu si tam vyšlu ten záměr nejvyšší pravdivosti a nejčistší lásky. A jenom tady skrze ten záměr přijímám a stahuju informace. Takže mě tam nikdy nejdou žádný
Jako jo, občas mi tam zaťukají nějaký entity, že řeknou, hele, my potřebujeme vyčistit, nebo tady ten klient třeba měl něco v minulém životě, potřebuje jako urovnat nějaký dávný, jako nevím co, závazky, smlouvy. Takže mně to tam přijde, ale přijde mi to vždycky v energii nejvyšší lásky a pravdivosti. Je to vždycky totálně bez soudu, bez nějakého snižování, bez nějakého, že by ta duše řekla, no ale prosím tě, to jsi mě fakt jako zklamala, že zůstáváš tady v té práci, už když jsem ti před 3 rokama říkala, že tam nechci být. Tak prostě to tam nikdy není, je tam vždycky velký jako pochopení, láska a soucit. A zároveň je tam i taková jemná výzva k tomu, hele, věř si jako trošku víc pojď do těch svých darů, trošku víc pojď do toho svého světla, maličko to jako ještě jako bohul, jo? A když tam budete mít pocit, ať už to spojení pro vás bude vypadat jakkoliv, někdo se nejlíp spojuje, když tančí, někdo ve vodě, někdo opravdu při meditaci, tak vždycky poznáte, že to je pravdivý spojení, když je vám potom vlastně líp. Když se cítíte být víc sami sebou, že jako vzývání k tomu, abyste stoupili do větší velikosti, do většího pole neomezených možností. A když se ptáme, jak vlastně toho docílit, tak opravdu třeba pro mě osobně to byl trénink, jako vytřebování toho rozeznávání, co vlastně přichází v lásce a co jsou moje vlastní pochybnosti a kdy čtu jako sebe a kdy čtu toho druhého. To opravdu byl trénink jako chodit na tenis nebo vlastně na plavání, protože i ty naše jasnozřivý smysly potřebujou procvičovat, potřebují naši důvěru, naši pozornost a já bych to přirovnala k takovému jemně hmotnému energetickému tělu nebo nervovému systému, který my můžeme v podstatě cvičit a posilovat a vytvářet nový jako spojení. A je to fakt něco, pakliže se tomu chceme věnovat a chceme slyšet, chceme naslouchat, tak je to něco, čemu musíme dát ten prostor a tu energii a to dovolení. Jinak, že bychom prostě jen tak po 5 letech toho, co jsme se snažili naše vlastní dary jako utlumit alkoholem a kouřením a prostě hlavně, ať po mě nikdo nechce, abych jako žila svoje dary, tak potom, když ze dne na den si řekneme, hele, tak já si jdu teďka na 5 minut sednout na gauč a pak budu naštvaná, že nic neslyším, tak samozřejmě takhle to prostě nefunguje. Tam je potřeba dát fakt tomu ten prostor, ten trénink a to dovolení tomu vašemu vlastnímu systému, aby si na to poslouchání a přijímání informací zvykl. Mě hrozně baví, jak to říkáš a jak to ty tvý průvodci prezentují, je to prostě pecka. No, děkuji, to jsem ráda, ano. Veru, o čem bys si chtěla dál hovořit? Protože já bych navrhovala, pokud by si ty s tím souhlasila, že bychom ještě potom natočili další pokračování, kde by se tě diváci mohli zeptat na různé otázky, které je třeba zajímají a třeba která témata by oni chtěli rozvinout. Určitě. No, tak to já, jak říká, pro mě je tohle splněný sen, takže když to bude splněný sen po třetí, co se dá dělat, no. Ne. No, o čem bych chtěla mluvit? O co půjde teďka v dalším roce? Spousta z těch duší, které se věnují energetické práci nebo nějakým způsobem slouží, podporují kolektiv a světelný vzestup, tak budou vyzýváni k tomu, aby se staly ještě víc odvážnými a neohroženými. A občas ta odvaha znamená zahodit vlastní vážnost. Jak kdyby občas máme pocit, že aby jsme byli správně duchovní nebo správně na cestě, tak tam musíme být jako ve vší vážnosti a ve vší serióznosti, že jestli chceme správně tím kivadlem prostě pomoct, tak to musí být rozhodně podle nějakých přesných pravidel. A do určitý míry ano, třeba tam je dobrý mít nějakou strukturu, ale někdy tady ten pocit, že tam musí být nějaká zaokrouhlenost, je vlastně zbytkové chňapání ega, dá se říct. A spousta z vás už teďka bude vyzývána k tomu, abyste povýšili ten způsob, jakým pomáháte ostatním, na úroveň
multidimenzionální. To znamená, že ať už se věnujete čemukoliv, minulý životy, krystaly, energetická práce, tak začínáte si možná všímat, že ta vaše práce přesahuje do různých dimenzí, že už to je takový jako kvantový, že už to ani není minulost, budoucnost, ale že už to je prostě jeden veliký celek a že vy do toho saháte těma svýma darama podle toho, jak zrovna potřebujete. A ti průvodci říkají ano a bude to ještě více potřeba, abyste opravdu každý vaší myšlence, každému vašemu strachu nebo pochybnosti, abyste tomu dali prostor, jakože tady ten váš strach může být, ale abyste je nebrali doslovně a vážně, protože v tom kvantovém prostoru, v té multidimenzionální části nás, o kterou teďka půjde, tak tam se nachází spousta entit a do, takzvaně dobrých a takzvaně špatných energií, stejně jako prostě tady na Zemi. A když my s tím pracujeme a stáváme se vůči tomu otevření a citliví a empatičtí, tak pokud bychom to všechno brali vážně a doslova, tak v podstatě nás to vyždíme během chvilky. A to rozhodně není ten záměr. Ten záměr je, hele, začínáme se dostávat trošku do světa fantazii, prostě trošku tady začínají se v kolektivu, už se to začíná podobat prostě si ta hvězdný válkám a nechce se po tobě, aby si se jako schoval někde pod postelí a řekl, že to radši nechceš vidět, ale naopak pojďme si oblíct jako skafandry a kopí a pojďme trošku být v tom jako BDS, prostě říct si, hele, tak teď už mám ty zkušenosti, už vím, jak zacházet s energiema, už prostě jsem posílena ze starý týší práce. A teďka buď to si můžu vybrat to, že to, co vnímám, mě jako děsí, a nebo to musím brát strašně vážně, a i já jsem v tom strašně vážně, a nebo si řeknu, hele, OK, tady ta vážnost a serióznost, to je jen jedna z forem jako kontroly nebo nějakého omezení našeho světla a přitom naše světlo nejvíc září, když jsme v něm odvážní, když prostě si řekneme, ha, tady je bubák, dobrý, tak co chceš bubáku, chceš jako, potřebuješ ode mě poslat zpátky do světla nebo co ode mě vlastně chceš. A většinou ten bubák od nás vůbec nechce, aby jsme dělali nějaký složitý rituály, nebo se mu klaněli, nebo prostě nějak kolem něj dělali různou ideologii, ale spíš je to taková výzva, jako hele, seš v naladění na to svoje světlo, na tu svou celistvost, úplnost a to nejvíc, co seš, anebo tady ještě potřebuješ nějaký jako šťouchátka, aby tě tam jako zase zpátky dostali. A myslím si, že o to půjde teďka nejvíc, abyste prostě zpochybňovali veškerý svůj strach, veškerý pochyby, vždycky, když uslyšíte, a samozřejmě z toho kolektivu je to snadný tady to slychat, že jsme kontrolováni, že jsme vedeni nějakýma temnýma silama, že prostě někdo usiluje o naše život. No prostě takový jako různý věci jsou, můžete prostě slyšet to tak jako v tom kolektivu se to tak jako to. Ale v okamžiku, kdy my to jako nakoupíme, jako když tomu uvěříme a řekneme, jo, ano, je to pravda, musím se teďka bát, musím se zmenšovat, musím svoji moc odevzdávat tam nějakým elitám nebo mimozemšťanům nebo čemukoliv, tak samozřejmě už se dostáváme do prostoru, že jsme mimo svoje světlo. A v okamžiku, když si řekneme, baby, tak pojď sem, pojď prostě, řekni mi, co pro mě máš, dobrý, tak tady já nevím, co já nevím, co je nejvíc populární nějaká teorie, že ten pán, co má ten Amazon, takže žere malý děti, nebo já nevím, tak pojď, hele, co tady strachu, co máš pro mě, co mi chceš říct? A vlastně mu dáme ten prostor a řekneme si, hele, ten strach, on se sice jeví, že je jako zvenku, že prostě nějakému vnějšímu činiteli jde o naši pozornost nebo o naše zdraví, ale přitom si uvědomu, že to brnká na něco ve mně. Takže místo, abych šla jako tady zatím a nakoupila ten příběh a bála se něčeho zvenku, tak obrátím to světlo dovnitř a řeknu si, hele baby, tak co je, tak moje tělo nebo moje mysli, co tam máš za příběh, o co teďka jde. A dovolím tomu vnitřnímu příběhu, aby měl prostor, aby měl to přijetí, aby se jako vyzářil, vysvítil, aby řekl, co potřebuje, ale jako nevěřím mu, nemusím nutně nakoupit prostě ten vzorec, který se tam jako spouští.
No a v okamžiku, kdy se dostaneme tady opravdu do toho prostoru přijetí a dovolení a toho, že nebereme vážně svoji vlastní hlavu, tak už máme na tom poli multidimenzionálně vlastně vyhráno, protože se tím opravdu stáváme jednotou a no, jednotou. Tak. Já ti neskutečně moc děkuju. Děkuju i tvým průvodcům, protože to je vždycky velká čest tady s váma být. A děkuji i divákům, kteří se dokoukali nebo doposlouchali až sem. Děkujeme vám všem za finanční dary, za sdílení, za lajky i za krásnou komunikaci, kterou posíláte nám i třeba Verče. A cítí to tak, že bychom se mohli rozloučit zase nějakým vzkazem světelným? Určitě. Tak jo. Tak já prosím znova o spojení s nejvyšší pravdivostí stvořitele všeho, co jest. Poprosím vás, abyste se naladili na svoje srdce. A ten světelný zpěv teďka bude zvát vaši podstatu, vaši božskou jiskru, aby se rozpomenula. Si akulata, se akularem, si atulaka, se anoki. Sake to resino, sakia musuma kia tu kukuata sakeyama tu kuata kiyesu tu kua prayama sa watiata sakiar kuata sakama tarakia. Se a que a rua suru se mo aqui a tua que a sento aqui a monare se te pudesuna amém. To je tedy všechno.